A všichni nám, když mi jdou, bude kam přijít po tátech. Takže na Slovensko, tu jsem tam jenom, do Itálie, do Bulharska, do Afriky, za mě, do Ameriky. Švagirsko. Do Anglie, do Rumunka, do Egypta. Tam si jít ještě do USA. Tak je to pořád, aby to líbilo, tyto lajky, tak je to